ne, dám moje. To jako kde se kde vidíš. Když ti nepozdím, tak to nedostaneš, víš? Mě nastral, teda. To nás drzla. Vos drnil, jo? Máme kývat nebo co? Domluvíme se, jo? Jo, já se nechci. Prostě nenabízej ho dál. Jo, nebudu nabízet. Já... Tady co vám nedělá, to v podě, kdo budu vědět. Čili! Ne, Hadku! Hadku, máš tam vidět, člověk tam odešel. Dobrý. Tak tohle číslo nebo budu se vzít, když je to stále odpadný odpolední. Jo. Tak toto je zahrada, kde se skvěle daří květáku a kedlubnám. Thank you.
Já tě vidím. Jo, aby to nebylo vidět. Co tam natáčí? Vážený dcer, mi teď už prošlý zprávy. Dvě srdce nakreslený. Tenhle barák na postřel je bys promlčený lásky. Tenhle barák na postřel, na večer chodilo se na zeď psát. Tenhle barák na postřel, co odpovídat měl nám na otázky. Tenhle barák na postřel, už nebudeš se jeho stínu ptát. Milouci ví, ta barabizna zmizí. Někdo se diví, že to mohla takhle dlouho stát. Vzpomínky mávaj, ty procházíš mou malou vizí. Ta čas se nedostává, ta porpejvá už je přehen pár. Tenhle barák na postel je dopis promlčený lásky. Tenhle barák na podstřel, kam večer chodilo se na zeď psát. Tenhle barák na podstřel, co odpovídat měl nám na otázky. Tenhle barák na podstřel, nebude se jeho stínu stát. Do dvoru, tam byly mýte, ty trávy. Z pavlačí dolů, čarami teď už prošlý zprávy. Dvě srdce nakreslený, ty dopis